Počkej! Co? Bill Gates nám dává vakcíny do čipů. Ne, ne, běž na tu misi. To je debil! Což ti pěr to napsal? Ty magore! Bože, já už vidím to PC menu, ty vole, s těma zvukama z San Andreas a už se mi, ty vole, už se mi chce blade. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. I think we have a deal, my friend. Oh shit. Ej, ej, vajše Siri. Ty pič. Empty slot, save successful, ty vole. Funguje save hnedka, výborně, Rockstary se vyloženě vykoupili. Nevykoupili, je to furt napduští, ty vole, za tyhle prachy, ale hej. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. Proč Sony vypadá jak talianský pan úžasňák? Do prdele, teďko to nemůžu odvidět kvůli tobě. Dík, vole, fakt dík. Tak, teď bych to tady mohl jako koupit. Dostal jsem 100 prvních dolarů, viděla nejhorší pome. Tohle že je remaster, že to vypadá strašně. První zpráva, oh no no no. Celá jistě by multimiliardová korporace jako Rockstar na mě neudělala žádnou habadíru. That's right, go and walk away, you mug, I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut? Proper British accent, oi? You better start talking. Hey, make me, you prick. Tak pojď. Ty vole, jakou kopačku mu Insta zajebal ten Tommy. Co ti jebe? Cell phone acquired, moje nyní. My back's just fine, brother. You sure about that? Here, take this. Follow me. Ah, shit, here we go again. To je Lance, Vance, Dance. O, to je docela v pohodě. Proč to tak stlumený ty zvuky střelby? Dobrý, už ani jeden z nich nemá hlavu. Proč unikáme? Ty vole, mají bílý lambo, to je frajer. Super ty vole, fuck bomba. Jo! I can't believe this is happening. Innocent until I say otherwise. Kurva. Kurva! Co? Počkej, já ho nemůžu ale zabít. To je debil. Takovej dement. Dobré. Uhni. Oh shit! On na mě... Někdo mi volá a má špatný číslo. Jak to skáče? Čumpku, kikikikikikik. Jak to skáče, kdyby to byl funny máku, ty vole, dostala SpongeBob. No dobře, ale jak to zdvíhnu? No dobře, ale jak to zdvíhnu? Aha, to musím praštit. Deliveries left 46, co? Počkej, ty ho máš zabít, než udělá rozvážku. Máš 46 pic, který musí rozvíst. Aha, on je háže jenom po ulici. Průměrný dáme jídlo, poslíček. Co? To si děláš kozine? Tak, easy 5 kilo. Tommy, any progress? No, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party. Not in person. Howdy. To je Dutch Vanderlyn, potom co se dostal zpátky do Ameriky a rozjel biznis s nemovitostma. Spandex Express, buahaha. Tam vlezu druhou stranu, to mě nevytáhnu. Do pišní. Kokot, kolik jich jde po mně? Ok, potřebuji to schodit někde. To je jedna. Jdeme pro druhou. JAJ! On vyskočil moc brzo a ještě ho to skutálelo spolu s tím autem. Ty vole, to je idiot. Oh, kurva, jak unlucky. Ty pěkně oštíl. Instantní výbuch.
Kurva jebej, já mám 13 HP, kvůli tomu, že mě to odpálilo taky. Hoši, já jsem na vaší straně! Use this. Yeah. Magore, mě to tak skvěle bouchne to auto, můžete všichni, můžete začít řídit normálně jako lidi. Do pešti! Ne! Kurva, on nemá sprint, ty vole, když má motorovku. Pojď sem! Ty vole, já ho přejel! Proč do mě jdou civilisti, jebe jim? Is this me? Nice ass, baby. To jsou muži, co se nebojí pochválit, prdel dalšího muže. Miluju to tady. Co ti jebe, oni tě nechají projít s motorovkou? Lol. To je taková malá sportovní pomůcka, no. Pojď sem. Hodnej kluk. Ale jeho, ne, no tedy. Dobré. I've taken the skills I've learned as a pro football player to... Update Rikva... Ne. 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 8 gig... Počkej. Teď to Vice City, když jsem ostavoval, tak mělo 9. Já fakt na to nemám, kámo. Oni udělali 9 gigovej patch, aby přidali zvuky menu z Vice City. Já to jeb... Počkej, ne, co chci? Ty vole... Kurva... Aha. Propriété de votre gouvernement français. Hand it over. You American idiot. They followed you here. Co ti jebe? Co ti jebe? Francouzský svatí na mě skočili. Ty, chat, viděli jste můj aim, jaký bůh jsem? Co to je za movement? To si na kreku. Lol. To si na kreku. Chat. Co? Francouzi nemají svat, ale G-I-G-N. To je pravda. To je pravda, to jsem viděl v Rainbow Six Siege. Jsem expert na tohle. Jak jde s tou pistolí na tu loď? The name's Lance, by the way. Tommy Vercetti. Let's go. Lancey, pome. Už mi to připomíná Die Hard 3, protože tam je Bilok a Černoch v jednom autě taky. Kurva! Čum tady dávám ty headshoty na PC, vidíte to? Oh shit, oni jdou ještě z druhé strany. Jak přiběh až k němu a začal ho kropit. Demolition Man, ty vole, mise pojmenovaná po skvělém filmu. Běž do Top Fun dodávky. Chat, kdyby tuhle hru udělali v roce 2021, tak ta dodávka se jmenuje Top Kek. Že si ji nedám na první pokus, tak vám giftnu 10 subů. Dropni bombu u cíle. Já mačkám kve, proč to nejde? Dobrý, je tam. Ty vole, kdyby se bomba dropovala klávesou N. To je debil ten dělník, ten to jumpoval ty schody, viděli jste to? You want me to drill you? Chceš, abych tě provrtal, co to řekl? Hej, ta bomba nechce spadnout. You missed the tar... To si děláš prdel, ne? Co? Hej, to je nějaký vtip? Hej, ta bomba odlítne a přilepí se na mě, vidíte to taky? Už jsem se lek dopí. Pumpkin je dík za 27, Aircom je dík za 14. Hej, kurva! Co děláš prdel, ne? OMG! To se kroutí víc, jak had na poušti. Stupid horse! I'll chop your head off! As I said, amigo, you work for me now! I work Shut up! Some Judas... Prej Vojtěch, když po sedmý vyhrál žlutej kůň. Ty vole, co? Jo, to je ten jak... To mě jak najebal? Jo, ty musíš semle na ty... Jo, a ty dostaneš tu... On má rychlý auto a ty dostaneš tohle. Chceš ho trochu nahonit? Skvělý čet. Asi nahoním svoje tier 3 saby. Co dělá to levý kolo, kurva? Oh! Hej, to se nedá ovládat! Hej, to si děláš prdel. Tato mise je prokletá, kámo. Já než jsem z těch vystoupit, tak to bouchlo ty auta tady bouchají strašně rychle, ty kokot. Už nekoukáš na hru? Já se dívám na hru, do prdele! Ale říkám ti, to auto začalo hořet a během sekundy a půl vybouchlo a on než vystoupí, tak to bouchne. Hořelo 10 vteřin, ale už jí kouřilo se z něj 10 vteřin. Ne, hořelo. Oheň je plamen, ne kouř. Ne, já proč do něj střílim, já jsem debil, já jsem se předsvak. Dobrý, by mělo stačit. Ty vole, díky bohu. Taxi driver, chat, teď vám ukážu snímek taxi driver. Oh. Nehoří taxík, je v prime kondici. Ne, ne, Ty vole, já dostal liter bonus, že jsem udělal 10 lidí v řadě, chat.
Jak tam stojí. Pa. Blitz, šňupe, kokeš, z prdele, krásné Vietnamky. Ty vole, o tom nic nevím. Ani jednoho žena, ani jedna jeho žena není Vietnamka. To je určitě, mluví o prodavačce z Tomovy sámošky. To je debil. Tom teď nemůže odpovědět, jinak by ten kokeš rozsypal. Tak ty seš kokot. Ok, já jdu dát saba za tuhle sračku, to mě ironicky rozesmálo. Do píči. Ne, ne, běž na tu misi. To je debil. Já se z něj poseru. Kurva. Jedeme konečně na druhý ostrov. Ty kundo, co jsi mi... Ne, ne! To je debil! To je debil! Najdi způsob, jak ukrást tank. To je easy. Musíš přijít a zmáčknout F. Ty vole, nevím, jak se vylákává ven. Jak se to dělalo? Já už je venku. Hej, kurva, jak se dělá ta mise? Já jsem to zapomněl, jak ji vždycky dělám. Easy, chat. Easy. To je idiot, nauč se řídit, ty skurvený prase. Bam! Moje zubařka mi píše na lolku v chatu. Ok, chat, vám to jebe. Tak, teď budu předstírat, že jsem, že patřím ke gengu. Kdyby aspoň jednou na party přišel Tom v takovýmhle outfitu, tak se asi poseru. Bro, yo! It's probably not plugged in. What? Damn! But I know one day I'm gonna save your ass and you're probably gonna wanna kiss me. To je tak gay vztah tyhle dva. Já si myslím, že to nesplňuje certifikaci respirátorovou. Co? Kámo, to jak křehkej je, ty vole. On je křehkej jak kinder vajíčko. Aha. Jak se potopila a vybuchne pod vodou. Teď to řekl. On to řekl. To mě vykuř. Lenci, vyskoč! Lenci! Jasně, najp mu kop. Já to mrdám, já na to nemám, ty vole, na tuhle hru. Hej, co je špatně? Co je špatně? Co je špatně? Já se odsud nedostanu, on to neumí přeskočit. Co je, kurva? Been saving for a rainy day. You like? Yeah, I like. Diazův mansion. Jsem tu. Push it to the limit. I've come to take over your business! Tommy, you betrayed me, you idiot! Jak běží okolo mě furt. Ty vole, jak je tlustej, tak má hodně HPček, no. Tak. My beautiful house! Look what you done to it! This is for my brother! I trusted you, Tommy. I would have had you made! Say goodnight, Mr. Diaz. Absolutně krásné. Teď jsem já král tadyhle z toho mansionu. Proč nehraješ tu novou verzi Vice City? Chat. Audio Slováků, co se hlásí o svá práva. Teřinku. Jak už je vyšťavený. Alternativní vesmír, kde prostě... Co to? To jak tady najebal tý security, čum? Brr, klasicky fuck the police. Co ti jebe? Tady jsou prostě tři černoši a oni fakt zabili. On zastřelil černocha a zbytek prostě borců se pomstila. Tohle hra je tak nadčasová, ty vole. Já chci vidět ty velký ko... Oni je udělali špičatý, že už nejpadá jak kozy. Kámo, oni v tom remasteru změnili kopečky zmrzliny, aby nebyly kulatý a vypadaly jak kozy. A co máš kozy na autě? Booba mobil! Co dělá? Jen to dono zvedni, na to už čoborci budou mít peníze. Zjejívaný. Tu prdele, mě to ujelo! Nastav si navigaci na mácháč a budeš mít profit jak Jesse. Ty vole, oni do mě vrazili tak, že jsem přejel toho černocha.
Boys, to byla jejich chyba, tadyhle Slováky. Kamo, za co 3 hvězdičky? Za to, že prodávám drogy. Hej, co je, ty vole? Hej, sdělej si ty popos prdel, ty vole. Já prodám pár dávek, ani neprodám, rozdávám je zadarmo, ty vole, aby se nachytali. Vyloženě prostě řidič jak náš. Tak samozřejmě, když do tebe narážejí 3 policejní auta, tak mi chceš říct, ty vole, že by si byl nějaký Michal Schumacher, ty kokoté. Can you drive, amigo? Like a woman. Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones. Tenhle vtip by dnes neprošel, on řekl, že řídí jako žena, hahaha, proč je to funny. Proč furt ty vole tenhle cápek mi říká, že mám velký koule? A furt se baví jenom o mých varlatech, to je jak Michal z Mad Monku celý dnešní den, kámo. Co to je za zvuk? Neslyšíte to taky? Jako dobré, top donátor je top donátor, ale tohle z toho už nedávám. Do prdele, co dělá? Ty vole, tímhle s tím, kurva. Představ si, že tímhle jedeš na letiště Václava Havla. Velice komfortní prostor, lehce drcnutý auto. Karny Vojto, neukážu. Okej, jako jo, no, to se mi povedlo odpálit docela dobře. No Santa Mercedes. Pojebanci. Zůstaň naživu následujících 50 sekund. To zvládnu, čumte, jak je vybejtím. Vidíte? Jeden spadnul prakticky dolů. Do pešní! OK, tohle je špatný. A dají prachy a najednou začne mrdat celou tu klec. Jaj. Kamaráde, jestli tohle přežiju s tímhle songem, jak jsem bůh. Jediný Omega Lu, já to vypínám, kámo. To jsou takový čuráci, to jsou blbečci. Ale ta pravda je, že pokud jste hnusný i chudý, tak to je fakt na hnusný. To je fakt na hovno. Proč se mě aktivovala Google asistentka, když jsem řekl hnusný a chudý? Hej Google. Počúvaj Google. Si děláš prdel, pade to zaplo moji Google asistentku. Hej Google, call the police on my current address. Skropím ještě ty zmrdy. Vyhul mi! To je debil, hele, čumte. Co? Ne! On nejdřív vybuchne a pak se utopí. OK Google, play tool on Spotify. Ty vole, na to se chytnul. Okej, vylez. To jsou kreténi. Oni se všichni děchli. To jsou debilové. Moment, dodělám ho brokou jak bůh. Proč nemá hlavu? To je ono. Now my brothers, jak se rozbil na tom kole. To je idiot, ježíš, prohrál proti sniperovi. Nemůžeš rašnout Bčko, kámo. From the cafe. Jak rychle přijeli? Proč musí ty vole zmiňovat velikost jejich varlat? Přišel nový sub. Ještě není problém. Co to bylo do prdele? Já jsem slušný. O, dobrý, ty vole, to bylo těsný. Prachy. Co to kurva, to je žralok? Co dělá delfín, ty vole? Tady je další, co ti jebe? Musíme jít jinačí cestou. Jak mě odjebal tou brokou? Ne. Prosím, já tě žádám. Je to v ta hra crashnula. Za euro 15 korun. To je debil ten Polda, to co udělal? On to ještě savenul, posral se? Získej snipu po tvojí pravici. Ty vole, schovat prostě ostřelovací pušku na letišti. No, jsou letiště před 11. zářím. Dobrý. Ty agenti, ty vole, jsou tak clueless. Já jsem rychlej jak zmrt, tohle je Miami, vole. Ty jsou všichni skoksovaný. Kurva, co se právě stalo? Tohle máme. Uhni do prdele! Já se z toho poseru, to je kokot. Čet, já ho nezastřelil kvůli tomu, kvůli čemu si myslíte. Já ho zastřelil kvůli tomu, že blokoval cestu. Ty píčo, aha. To je konec, já nemůžu vystoupit.
Dobrý save. Chtěl skočit, ale už ho to pojebalo. Co? Co dávají do té brokovnice? Ty vole, Poldové na mě tady připravili past, ale nevidíš, že já epicky tady rolnu ze střechy, přejdu tenhle most a tamhle vezmu tu hvězdičku, která je smaže. Hej, kde... Že mám vidiny? Hej, mám vidiny? Jsem mrtvej, kámo, to nedám. Co, jaký dodge? Prosím. Dělej. To je debil. Běž! To je takovej cušník, ty vole, já se z něj poseru, kurva. Jak? Můžeš mi říct, jak mě právě zatknul? To je debil, jak mě chtěl říznout a úplně to posral. Budou čumět na to, jaký mají kozy. To jak tam zapadl? Snad se ukáže. Ty vole, ne. Nelez dovnitř, nelez dovnitř! A já mám dneska samou smůlu v tom GTAčku. Co je fa... Počkej, on právě řekl, co je funny na ženě, která nejí hamburger. Kámo, ty instakilly! Tvoje, proč se tady schromažďuje tolik lidí, kurva? Co je za problém, vole, ten můj podnik uhni, kurva. Zahraj FNAF na místo dobugovaného GTA. Myslíš FNAF, který doslova nefunguje na PC a má 80 GB je hůř dobugovaný? Hej! What? Počkej, to je ten závod? Aha! O, to je tak dobrý, to je nice. To je jaký sprint, tu zajebal. Raul! Všem sabošům dovezu pizzu. Rukou, F-kem, jasně. Do pěšní! Vy jste kokoti. Pizza delivered, here is your cash. No ale to já nedostávám. To kam jít nul? Okej, okay, to je docela dobrý koupování, ale... Jak chceš? Vem si jiné! Dojdi si proto, ty líná kundo! Jaj. Mám teď vlastní závodní auto. A mám sprung na něm. Proč tam je tools nálepka? Tady chat se natáčí. Přistání na měsíci. No jistě, natočili to Američani. Ve skutečnosti nebylo reálné. Bill Gates nám dává vakcíny do čipů. A nebo obráceně. Tady vole, já nejsem ready na to, jak bude vypadat. Tady je Candy. Vypadá to, že byla znovu s kongresmanem. Co ti jebe? Ta je dummy thick a má na sobě americkou vlajku. Kurva, zlatý osmdesátky. A, no nic, čas jet, baby. Nastup! Ona se nemůže hnout kvůli těm mlíkárnám. Už jsem tu, Candy. Nastupuj, ty šlapko! Souhlasím. Co? Já naberu ještě tuhle borku. My jdeme dělat lesbický porno. Do prdele. Do prdele, to je FBI? Já myslím, že to je gangster. On jde zpátky ke mně. On je tak clueless. O kurva. Jo no, není důležitý, jaký je průměrný pták. Důležitý, jaký je medián ptáků. To je jako s platem prostě. Co? Co teď může mi říct, co teď moje postava udělala? Reálně, co ten kokot udělal? Já furt umírám, abych se mohl dívat tady na ty super HD cecky na začátku. Candy, ty pášní! Mám projet Twitchery sto... Ne, nelez tam! Každý, kdo tady subnul nebo gifnul suby, to udělal dobrovolně z vlastního přesvědčení, že čet? Držel jsem vám snad pistoli 9 mm hlavy, a? Tady si musím koupit, pak tu nemo... Co? Ona to narvala do skla, co dělaj? Co dělaj? Co si děláš prdel, ne? Já jsem zaměstnal vymatlaný holky. Tak, pršej plagáty s pornografií. O můj bože, on je femboy. To jsem úplně zapomněl. Martha, someone's watching. How kinky. Kurva. Ty vole, 5 hvězdiček za to, že jsem vyfotil, ty vole, senátora nebo kongresmana. Tak to je docela maras, no. Jak rychle se sem dostali ty agenti ze Secret Service. Dobré, běž. To jest. Já to píchám, tuhle misi. A zaběhnu do studia a tam už nemůžou, protože to není jejich jurisdikce.
Cože? Víš. Hej, to není možný, že mají takový damage. Co kurva? Tam není pevná textura. Běž. Dodge. Easy. Jaj, to tady, vole. To co kurva? O, dobré. Prosím. To mě pojeb. Ty koko, tak tohle bylo extrémně close. Plus na party, kde byl, tak jeden cápek měl covid, takže byl ještě na testu bez občanky a bez peněz. A bez řidičáku, ale je negativní, takže dobrý. To kurva... No to mě poser. Počkej to nám. Nice. To ne! Proč to hoří? To mě poser, kurva, tato mise, tu už jsem byl u toho, já už doslova byl u toho. Co to je do kundy? Okej, tak tohle je hodně v prdeli, tohle je hodně v prdeli. Ty vole, tohle je v prdeli, tohle reálně se nedá ovládat. Zabilo je to? Fuck you, buddy. Byl to rychlejší než můj první sex? Ty vole, já jsem reálně měl spíš problém. No, to je jedno. Snad je budeš mít. Co ti jebe, oni přilezli s katanama a rozsekávají moje chlapce. To je pánivo štíp. Kámo, tady naběhne 20 borců, který jdou zbít moje 4 černochy. Teda ne moje, jako myšleno, jako z mojí skupiny, z mojí skupiny. Myšleno jako ze stejného gengu. Počkej, to není... Já jsem trefil toho špatného. Chat, to není... Chat, není to tak, jak to vypadá. Prostě si začal střílet ze zvyku. Yo, what the fuck, chat? Počím to kurva... Hele, vole. Je to jenom zaparkovat ve stealthu, morečku. On ho přejel! My máme jet stealth a on ho prostě kurva přejel. Ty vole, to si děláš prdel, že mám 6 sekund. No, dobrý, to stíhám. Co? Běž, ty píč! Jo, saure, díky za těch sedm. To mě poser, tak tyhle efekty výbuchů jsou opravdu vylepšený v tom remasteru. Kurva, fix, Michael Bay se právě udělal, slyšel jsem to na tu dálku. Doufám, že jednou budeš mít rydicak a já budu tvůj mechanik jediná sance, jak poctivě vydělat na vilu. Držu. Chat, tady je ten mím, jak přiběhne Rockstar. Here it comes. Just looking for something special. I got what you need. Thanks for the money, sucker. Doslova Rockstar Games, potom jsem zaplatil 3000 korun za remaster kolekci na PC i PS5. To je debil! A tohle je Rockstar, když se podíval na svoje akcie a přijetí té kolekce na Metacritic. Monkey business. Pane bože, okej, tenhle cápek je fanboy. Co ti jebe? Co to kurva? Pepan je v té hře? Chaos Meter. Ty vole, tahle mise. Počkat, moment, co pořádně naplňuje Chaos Meter? Exploze. Do prdele, o kurva. Dobré, okej, tak, každopádně jsem zapomněl, že taky na něčem jezdím. Ty kámo, tohle je sračka, jak tě přejedou. Co udělal? To je debil. Ty poldové jsou kokoti. Jak si to obrátili sami? Doufám, že se to přečte mě, chaos. Máš dát točky lol, to je pravda. Konečně mi to někdo řekl. Dead King píše svoje o dalších 10. A jdem. Play the bit. Co? Kurima se odsud dostává. Ožeby? To snad ne, kur... Nikdo to neklipujte, fakt serio... Jo, tady to je, už to vidím. Normally I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception. Jakem vyhlásil, ty vole, co ti jebe. Dopešně! Tady už nenakoupím, no. Ale... Vidím něčí mámu, ty vole, doufám, že tady dneska není. Proč zůstali ty mrtvoly ve vzduchu? Ten debil si střílí do vlastní lodi. Tyhle zůstali taky. Cool. Já se vyseru. O. Dobrý.
Měli bychom být OK. Tomáš, you have protected and served me well. Štíp, on mu řekl Tomas. On se jmenuje Tommy a ty mu prostě řekneš Tomas. Ty vole, doslova jsem jednou Tomovi, tady odsud z chatu, řekl na party místo Tome, tak jsem mu řekl Tomáši a úplně ztratil svoje sračky. To jak tam skáče, ty vole. Ty pív, co to bylo? Udělej točku o to, jestli na benzínku poješ pěšky, nebo si zavoláš tágo, či já nepůjdu pěšky v týhle čtvrtí. Ty vole, zase speedrunner. Ty vole, tahle mise je sračka, protože potřebuješ ten policejní převlek, který ti doslova vydrží asi tak 30 sekund, než tě odhalej. Mě dobře zjebalo. Ty vole, proč po mně nejde? Bráško, pojď. Jo, jak sejmul toho Lance. Jeden tu je, druhý tu je, kde je Lance? Lancy, Lancy! To mě poser, oni zablokovali ty dveře. Já se, mě jebne, mě normálně jebne. Dobré. Pojď dovnitř, Lancy, pojď dovnitř. Já se poseru. Já to mrdám, já to prostě mrdám! Ty vole, co tam dělá? Prosím, on to zase zaparkoval takhle. A jebe na mě ještě! Já to mrdám, já na to nemám na tuhle misi. To jsou tak vymaštěný idioti. Já to mrdám, kámo, tohle to prostě, ty kripové vždycky zajedou do té zasraný garáže. Ty vole, mám hvězdičky, proč po mně nejde, čum? Mám doslova dvě hvězdičky. On další zdrhne, on zdrhá. Konečně, pojď, rychle, než přijedu další. Pojďte dovnitř. Ty pi***, díky bohu. Čum, jak se na to zdá, jak se na to vyjebe tenhle pole. Koukej. O, okej. Okay. To jak se prohnul. Jo, Lancy, doslova co kdyby si teď začal střílet. Lancy. More, Lancy. On na mě úplně mrdá, on si myslí, že jsme furt inkognito. On je inkognito, ty ne. Ne, asi on to zahrál na to, že on je furt inkognito, to je bůh. Myslím, že u tohohle útěku nebude checkpoint, takže pokaždý si to poseru, tak bůh. Kolik je tady těch? To si děláš prdel. Já jsem to zapálil, já to chtěl vzít. Já to mrdám, ty vole, to je taková kokotina. Já na to nemám, tahle mise, ty vole, kdy ty vystoupíš a během nanosekundy máš to debilní policejní auto a instantně tam na tebe najede 6 svatů a FBI. Ale hovno. O, počkej. Ne. Já nenávidím. Tuhle hru, já nenávidím to, co ty poldové dělají. Dělej, Lancy. No wonder you ended up being a cop. Jak to zavřelo, i ty zbylí dva, co chtěli jenom odejít. Jak je popravil. Co ten tady dělá? Ne. To obrátím. Jebe. Proč nevylejzám? Já nemám na tuhle misi, kámo, já prostě nemám na tuhle misi. Dej rychle pay and spray. Nemůžeš během závodu dát pay and spray? Čet, kdo kurva během závodu zajede, ty vole, do lakovny? Ten dělník, jak jamuje na tom stage. Počkej, moment, jak se pouští? Ty musíš nejdřív najít to tlačítko, ne? Co to? Co ti jebe, on mě jumpoval? Musíš ho zabít? Myslím, že ho potřebuju. Který slušník to napsal? Kde je ten kripl, co to napsal? Proč tak pomalu do prdele, tady alarm, kurva, musí je zdrhnout, ne? To je slušník, tak snad vlezu do toho, ne? Tak, on bude můj ass cracker, teda 85% hit rate. Já jsem doslova bůh aimu. So, do you want to do me a favor and help me put together a job? Son, after shooting like that, if you ask me to be your wife, I'd say yes. Aha! Tak nic no, tady doslova 5 frajerů ještě. Miluju toasty s majonézou, vy jste takový nechutný prasata. Če vy mi seriózně chcete říct, že někdo z vás kriplů vezme toastovej chleba, dá tam sýr šunku, zaleje to tatarkou a dá to zapíct do toastovače. Tatarku. Já ji tam dám až potom.
smažák máš taky teplé, já jíš ho s tatárkou. Ale ta tatárka není teplá do prdele, ta tatárka se nesmaží s tím smažákem, jebeti. Co to meleš, ty vole? Zasala to máš na horkým talíře a zahřeje se ti. Kámo, jak se ti zahřeje z talíře tatárka. Neodlám přijít na stream přes dvě reklamy, abych poslouchal o teplý tatárce. Když smícháte tatárku s kečupem, máte z toho dobrý dressing. No ty poští. Já jsem fakt nevěděl, že tady skrz tenhle ten stream normálně vychovávám novou generaci Paul Reichů. Pojď vidím, jak se mu skřiví ten ksicht, ty vole, v tom Ano šéfe, když slyší takovouhle sračku. Ty je tohle z toho pátek 13. reference? Ty poští, tady je prostě prázdná výtahová šachta, já do ní nezapadl. Tak, to by bylo. Kam to čumí? Joha, co kurva? Jak to udělal? Ten polda, jak je clueless. Ten pay and spray, jak je prostě 20 metrů. Od té banky. Čum čum, jak to bude stejná barva. A poldové, ty vole, minus 4 hvězdičky. Mafia is taxing your business. Daněj můj business? Daň je největší zločin, ty vole, a jdu po nich. My se rozekali sami, to asi děláš prdel, ne? Kluci, nechoďte po mně, ty vole, já jenom chráním svůj business, ne? Na to mám právo, já myslím, že tohle je Amerika. Vyhul mi. To je ono, takhle se chrání majetek. Nebej velmi citlivý. Dobrý, to by bylo. Ty, tohle se vždycky děje u týmy se do pí. Tak udělám točku opět. Co ti jebe? Já ho odpálil čistou silou mysli. Tada! Oh, damn! To je skvělá textura, ty pohoždí. Jak odejde s tou rukou, ze který čouvá ta kost. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls, or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I... Shut up, Ken. Sit down. Tommy! What? No big hugs for your old buddy? I've had 15 years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette. Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh? There's 3 million in the cases. How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher. You sent me to kill one man. One man! They knew hey, Tommy, I was coming, sonny. Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances. Just take the money. Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance? Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. You sold us out. No, I sold you out, Tommy. I sold you out! The real cash is upstairs in the safe. So Tommy, what was the big plan? You think I'd just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs? No. I just wanted to piss you off before I kill you. Ice cold. Ice cold. You want my cash, huh? You want my cash, huh? Ty vole, finále prostě Vice City, tak oslavovaný GTA hry. Je prostě skoro až turec sekvence. Last dance, pane Vance. Už je tu. Come get some, you cocksucking! Tommy? Oh my god, Tommy, what happened? What does it look like? It looks like you ruined your suit, and Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened? Had a disagreement with a business associate. You know how it is. Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink. That stupid prick, Lance. Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. Cause there ain't no up north anymore. It's all down south now. Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby! What do you think it means? That we're in charge. I mean, you're in charge. Oh, Tommy! You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing, two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer. I know. Ain't it just beautiful? Nebylo by to prostě nádherné.